Představte si, že si chcete koupit barák někde na Sicílii, máš všechno připravený, peníze našetřený, sen nadšení. No a pak přijde život a řekne, hele, počkej, to bylo moc jednoduchý, nahážu ti klacky pod nohy. Tak přesně to se stalo i mně. A jak to vlastně celý začalo? Jako vyučený kuchař jsem měl sen podnikat ve službách. Na to, abych založil někde nějakou restauraci či hotel, nemám peníze. Tak jsem se rozhodl, že si někde něco pořídím a budu třeba pronajímat 2-3 apartmány a někde tam v nějakým kumbálku budu bydlet. Už roky jsem měl sen koupit si starší nějaký dům na Sicílii nebo na jihu Itálie, někde poblíž moře, aby to bylo i pro turisty trošku zajímavý. Pro mě zajímavý, abych prostě měl třeba kam zajet elektrokolem, podívat se na výlety, mám rád gastronomii, takže dobrý jídlo, dobrý pití. Líbilo se mně i ten fakt, že je to takový romantický, trochu dobrodružný. Prostě nový začátek, trošku něco jiného než Česká republika. Vybral jsem si domek na Sicílii, poslal zálohu, všechno klapalo. A tak jsem sedl do auta a vyrazil za novým zážitkem a za novým snem. S sebou jsem si zbalil samozřejmě 5000 euro na zálohu, zhruba 100 000, abych tam člověk měl třeba na nákup, já nevím, nějaký madrace nebo něčeho, když by barák koupil. No a vzal jsem si s sebou funglnové elektrokolo. Všechno bylo v pořádku, v Rakousku dálnice byla krásně průjezdná, tam jsem se zastavil, dal jsem si něco v Motorestu, no a protože na Sicílii je cesta dlouhá, tak jsem se rozhodl, že se zastavím v Arku. Do Arka jsem přijel v pořádku, zajel jsem si na Riva del Garda, tam jsem se navečeřel, našel Airbnb a šel spát. Druhý den jsem pokračoval vlastně směrem na Sicílii a stalo se, co se stalo. V jedných serpentinách mě pán v zatáčce vlítl do protisměru a vlastně na mý Audině bouchly veškerý airbagy a já jsem zrovna v tu chvíli jakoby koukal na stranu spolujezdce, tudíž jsem dostal airbagem z boku do obličeje. No a to je všechno, co si pamatuju, pak už se jenom prostě probouzem v nemocnici a zjišťuju, co se vlastně vůbec stalo. Jo. Tam mě bylo řečeno, že mám pár žeber zlomených, vymlácený zuby na jedné, tak na druhé straně, protože jak jsem koukal do strany, tak jsem neměl úplně plně zavřenou pusu, tudíž mě cinkla čelist o sebe z obou dvou stran, takže jsem přišel o zuby. A samozřejmě mi někdo vykradl auto, takže 5000 euro pryč, naše český peníze pryč a samozřejmě i elektrokolo. Jo, nedělám si srandu, peníze, doklady, smlouva, jak říkají Italové, ciao bella. Po pár dnech, když jsem se dal dohromady, volám realitní agentce, co s tím barákem a tak dále, a protože to byla rodilá Češka žijící v Itálii, tak jsem si s ní docela i rozuměl. Volám jí, tam mě to zvedla a řekla mě, bez zálohy to padá signore, a položila mě to. A aby to nebylo málo, tak už nedošly úplně veškerý peníze a už jsem nevěděl vůbec, co budu dělat. Takže barák v háji, zuby v háji, žebra v háji, já v nemocnici v Itálii, takže Itálie 1-0. V nemocnici jsem poznal pár docela dobrých lidí. Až jsem si začal říkat, že se z toho možná nějak dostanu. Chodili jsme na kávičky, chodili jsme na croissánky, docela jsme se i bez znalosti italštiny z mé strany občas si docela zasmáli. Probíhala tam spíš komunikace, jak se říká, ruka noha. No a tak jsem prostě začal znova hledat. Otevřel jsem si, myslím, že to byly reality na Seznamu, projížděl jsem to a začal jsem si říkat, že se možná prostě podívám po jiný lokalitě, po třeba jiným domě, nebo že možná i trošku můj záměr Airbnb nebo pronájmu nějak přehodnotit a vzít si tam třeba jenom baráček pro sebe.
Vrátil jsem se zpátky domů, dal se zdravotně dohromady, zahojil žebra, nechal si trošku spravit zuby a hlavně nezdal jsem sen, začal jsem znova hledat a už v dnešní době mám něco vybráno. K tomu se ještě dostaneme v nějakým následujícím videu či podcastu. Takže jo, ne vždycky to jde podle plánu, ale někdy musíš ztratit všechno, abys zjistil, kolik toho máš v sobě. A já jsem svůj sen nestratil a vlastně proto začínám natáčet, abych prostě získal nějaký finance a nějakou podporu, abych v mým snu mohl dále pokračovat. A jaký z toho zní ponaučení? Nevsázej všechno na jednu kartu. Měj nějaký rezervy, já jsem tam všechno vybral a jel jsem tam a dopadlo to, jak to dopadlo. A hlavně příště, až někam pojedu, tak pojedeme ve dvou, nebo tam poletím a všechno si nechám dovízt prostě stěhovací službou, zas tak drahý to dneska není. Já vám děkuju za poslech a jestli se vám to líbilo a chcete mě dál sledovat anebo trochu podpořit, dejte like a odběr, budu vám strašně vděčný. Děkuju moc.